Ahoj, já vás všechny zdravím, jmenuji se Veronika Jandová a vítejte u dalšího dílu Trénuj s repre. Tak a teď bych vám ráda ukázala, jak takový můj tréninkový den vypadá. Většinou stanu mezi 7:30 a 8:00 a jdu se nejprve nasnídat. Po snídani si většinou nechávám tak hodinu až dvě na slehnutí a tenhle čas většinou využiju k dělání věcí do školy. Většinou ještě teda předtím, než usednu na ergáč, tak se protáhnu, proválím se, jelikož se potom cítím líp, taková víc fresh, když přece jenom celý den jsem doma. No a samozřejmě nesmí chybět dobrá nálada, že? Protože bez té by to jinak nešlo. Dneska mám na programu dva tréninky. První z nich pojedu teďka před obědem, 1,5 hodiny v základní vytrvalosti. Na začátek se stupňovitě rozjedu a potom bude následovat 12 6-vteřinových nástupů se 6-minutovou pauzou. Jenom se vždycky držím předepsaného tréninku, který máme od trenéra a jediné, co mě tak jako zpříjemní ten trénink, tak jsou písničky a to většinou poslouchám ve sluchátkách a spíš nějaké jako rychlejší, co mi dokážou pořádně vyburcovat na motivovat. První trénink je za mnou a teďka se půjdu asi naobědvat. Potom si chvilku odpočnu a půjdu na další. A po obědě mám druhý trénink na ergáči, to už jenom 1:15. Na začátek se 20 minut rozjedu a potom následují 2 6-minutové intervaly. Začínám tak na spodní hranici 3. zóny a postupně to stupňuji až do 4. Mezi jednotlivými intervaly mám 8-minutovou pauzu a na závěr tréninku si dávám 2 30-vteřinové nástupy a potom už jenom 20 minut na výjetí. No a během toho, co si odjedu trénink na ergáči, mé druhé já vám ukáže, jak se dá zpestřit čas doma, například cvičením. Fantazii se meze nekladou, tedy když nemáte doma závaží, tak nezoufejte, můžete použít buď petláhev naplněnou vody nebo 5-kilové balení rýže. Či mladší sourozence, jako mám tady já moji mladší sestru, tak hurá do toho. Tak a na závěr si dáme moji oblíbenou část a to je protažení. No a tuhle část mám obzvlášť ráda, protože to už je taková ta finální část dne, kdy si člověk odpočne, zrelaxuje, pořádně se protáhne. No a já vždy začínám rollerem, začínám tedy od krku, potom přejdu na záda, tam zůstávám pár vteřin, jelikož po celém dní mám záda pořádně stuhla a takhle si hezky uvolním. No a dále následuje klasicky přední nohy, přední zadní strana stehen a lítka. No a dále bych vám ráda ukázala pár mobilizačních cviků, jak na záda, tak třeba na kotníky, jelikož si myslím, že jsou dost opomíjivá část a přitom při šlapání jejich mobilita je velice důležitá.
za zhlédnutí, doufám, že se vám video líbilo. Myslete hlavně pozitivně, užívejte si chvíle s rodinou a snad se s některými brzy uvidíme na závodech. Ahoj!